pěkně. Tak pokračujeme, už jsme z Docksville, zjistili jsme, že je to docela daleko z těch Docks, i z takového jako kempu, který tam byl na konci Docks, že je to docela daleko k Mácháči. Takže jsme rádi, že v Docksech jako nebýváme. No, nicméně tady u těch lodiček, ty jsme vám ukazovali, že jsou to ty www Argonicom a www Digiamon a stáli jsme tam, někteří taky jsou nějaký lidi, tam jsme byli a teď už jsme to jakoby teda obešli, jsme se ještě zašli, že jsme se šli podívat do Docks. No a tak, a tamhle to je naše pláž, kam směřujeme. No a Jarmilina skála tam dál. Právě jsme na Nuda pláži. Tady se normálně nachází Nuda pláž a vlastně to tam psali i teď, jakože bez oblečení, bez pláž, tak se asi budu muset slíknout. Tak koukám, že na pláži se nepovalují nudisti, ale spíš teda stojí, než povalují se tady houby, muchomůrky, takže budeme mít smaženici. Krásný, tady ještě jedna je dostatek šikmo. Budeme mít smaženici, uděláme čarodějné lektvary. Muchomůrky se používaly pro svoji zajímavou barvu, pro čarodějné lektvary. To je taky krásný. Jsme úspěšně zakončili halloweensko-samajnové rituály, dneska jsou dušičky a to budeme taky dělat další rituály, ale už takový klidnější, že spíš zapálíme jako svíčky na hřbitově a tak. A asi uděláme nějaký rituál, takový jako klidnější samozřejmě. No a taky v oknech zapálíme svíčky a tak, ale to už budeme pokračovat v Praze. Teďka na Mácháči už jsme to včera uzavřeli. Doufám, že jste měli taky krásný Halloween a Samhain, protože jsou to úplně úžasné svátky. Jsme se o tom zrovna bavili, jak je vám ráda ten Halloween i ten Samhain, tak jako doufám, že jste si je užili, stejně jako my. Tak ahoj. Tyhle skály jsou prostě naprosto úžasný, pískovcový, z písku, v pískovcový z písku. No a já mám tenhle tenkrát hrozně ráda, protože jako malý jsem sem jezdili, já tady mám, nebo to, bratranec mýho taťky. Tady jako má takový statek a prostě když se vyšel jakoby za zahradu, tak měl za zahradu takový jako fakt prohlubeně a tam takovýhle skály. Prostě, to je naprosto úžasná, magická samozřejmě, ale tam ještě jakoby hlubší, jako hlubší propast a větší skály. Takže jako už od dětství mě ty skály prostě strašně lákají a líbí se mi. Takže tak, ale u Mácháče jsem nikdy nebyla, protože ten jako bydlí kousek dál, jak jsou vlastně ty čertovy hlavy a tohle, ten Liběchov. A tak, no. Ale takže teďka jsem až s Ravčou a prostě díky těm našim rituálům se dostala k Máchovu jezeru. No a já jsem za to moc vděčná, protože Máchovo jezero je úplně úžasný. Poprvé jsem ho viděla teda při těch našich prvních rituálech tady a byla jsem z toho hrozně nadšená, protože je úžasný. A já jsem už ve škole, se mi strašně líbila ta báseň, nebo báseň, no jako báseň asi, Máj. A jsem to hrozně měla ráda, jakoby, ten příběh nebo tak, o té nešťastné lásce, takže jsem se sem vždycky chtěla jako podívat. Jako ona tu skálu, odkud skočila, jakoby Jarmila údajně. Nebo podle té básně a tak. Podle toho, takže jsem ráda, že jsem tady, že to. A teď ještě jsme tady dělali ty rituály, což protože toto místo je naprosto magický. I ten Mácha to cítil, že jo, proto to tady měl rád. Chodil na tom bez dězů a tak. Ten je taky mimochodem naprosto jakoby tajemný hrad. A takže to, no, tak tady takhle chodil sám. Jo, teďka žárlivý, teďka jako
jo, furt nadržený, rozjímal tady nad těma ženskýma a psal tady ten má, jo. To je, úplně to k tomu tady jako vybízí, no. A v tomto kraji je samozřejmě jako mnoho právě i duchů, jako nebo tak, protože prostě to, tady to má hodně bohatou historii a ty skály jsou sami o sobě magické, že jo, kameny prostě lidé používají jako na léčení různě a tak. Samozřejmě ne třeba úplně písek nebo pískovec, ale i tak. Prostě ta masa toho pískovce má úžasnou energii. A prostě bych doporučila, jako tady ten Máchův kraj, jako vyloženě jeden z nejmagičtějších krajů na světě. A právě chci říct, že k němu mám i blízko, jako tím, že jsem už k němu měla blízko jako malinká.